No tak je to hrozně nebezpečný, to bylo. Na té gumě to hrozně klouzalo, co jsme zvolili, takže jednou jsem upad. Bylo to jenom tak jakoby v zatáčce, že se mi to podsmeklo, tak jsem to položil na bok, trošku jsem to tady odřel, nic se neděje. Ale říkám, je strašný vedro a jsem tohle ještě fakt jako nezažil na rychlostce. A bylo to hodně náročný. Dojel jsem toho přede mnou minutu, takže mi začal prášit, nedalo se jakoby moc jet, takže jako v pohodě, jo, ale je to jen začátek, nikam nemusíme spěchat a potřebuji rychle jet, aby mě nebylo takovýhle vedro, jaký je teď a bude to asi dobrý.